Já vás zdravím, dámy a pánové, u dalšího a tentokrát čtvrtečního videa, jak jsem slíbil dle rozvrhu. No a dneska bych si s vámi chtěl popovídat trošičku o otevřené situaci, která se kolem děje. Takže samozřejmě pokud vás nezajímá téma pandemie a podobné, tak se velice omlouvám, ale dneska jsem vám chtěl prostě otevřeně říct, co si o tom myslím, jak to proběhlo, protože si myslím, že je nejvyšší čas, abych se s vámi podělil o trošičku velice podstatnou věc, která se týká mě samotného a je dost i velká šance, minimálně 90%, že i vás. Každopádně lidi, já vám přeji hlavně zdraví, pevné nervy, protože to, co teprve teď přijde, to bude něco, na co nejsme připraveni, nikdo z nás. Každopádně, pokud můžete, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a my můžeme začít. Mé jméno je Frajer. Tak, jak už jsem říkal, tak dneska bych vám chtěl prostě něco říct otevřeně. To znamená, že bych vám chtěl prostě předat nějaké svoje pocity, nějaký svůj vnitřní názor, jelikož žijeme v Demokratické republice, tak si myslím, že si to mohu dovolit. Nicméně taková zajímavost, kterou jsem vám chtěl říct už dřív, akorát jsem nebyl úplně ještě připravený na to. Tak jestli si vzpomínáte na tohleto videjko, tak to bylo video o tom, že se prostě nebudu očkovat a že patřím do té skupiny takzvaných, do této skupiny už hodně dlouho nepatřím. A já vám řeknu proč. Jedná se o to, že moje mamka měla dostat očkovací dávku, ale právě z těch zdravotních důvodů nemohla. A já, aby ta dávka nebyla prostě nazmar, jsem se jí ujal a nechal jsem si ji dát. V tuto chvíli jsem očkovaný Johnsonem pouze jednou jedinou dávkou. Co to znamená? Znamená to, že mám prostě v sobě jednu z těch vakcín a můžu vám říct, že nejhorší to bylo asi večer, kdy jsem se prostě probral, měl jsem úplně celotělovou paralýzu, ale to bylo všechno. Druhý den jsem se vzbudil, trošku mě bolela hlava, ale jinak v pohodě. No, a tady začíná ten bod zlomu, protože Johnson měl být jenom jeden. Jo, jenomže se bloudila menší chybička. Já jsem se naočkoval a týden na to vláda řekla, že ti, co mají Johnsona, musí mít i druhou dávku. A tehdy jsem si řekl, aha, jasně. Takže Evropská unie řekla, že Johnson může být jen jeden, že to je tak extrémně silná dávka, že dvě by vás zabili, ale najednou prostě máme mít dvě. Samozřejmě, že jsem nešel, nesouhlasil jsem s tím, prostě jsem řekl, že jako neexistuje. Držím si to dodnes. A budu k vám zcela upřímný, i k vám, k těm očkovaným, neočkovaným, mě to je úplně jedno. Já už se nenechám dát druhou. A podruhé se se mnou nechat vyjebat. Ne, sorry jako, ale ne. Jestliže poprvé řekli, že ta jedna je tak silná, že druhá by mě zabila, ne. A je mi jedno, že ostatní si nechali dát druhou. Prostě jednoduše ne. Každopádně jsem se s vámi chtěl podělit o to, že už nepatřím do této skupiny neočkovaných, ale že prostě jako chtěl jsem si užít. Chtěl jsem jít s kamarádama do kina. Chtěl jsem prostě ty prázdniny prožít fakt v klidu. A ne ve strachu někde doma zalezli jenom protože nikam nemůžu. Jako jo. Tak jenom z tohoto důvodu, kvůli těm přátelům jsem to udělal. Takže to... To je tady k tomuto. Další věc, kterou jsem s vámi chtěl probrat, tak je ta situace, co se týče těch dezinformací. Ano, to je takové to kouzelné slovíčko, které by se měli naši politici velice, ale velice dobře naučit. Protože dezinformace znamená, že podáváte nějaké informace, které jsou však nepravdivé. A kdo tady ve skutečnosti ty dezinformace šíří? Buď to totální dementi na internetu, a že jich je, a nebo je to právě vláda České republiky. Skrze ty další média, které samozřejmě v tomto podpoří. Co chci říct? My lidé, my ti normálně rozmýšlející, my nemáme dezinformace. My jenom sledujeme zahraniční prostě politiku a zahraniční systémy. To je vše, my se v tom vyznáme a my prostě víme, co mluvíme. Nic víc, nic míň. Já opravdu nechápu, jak někdo může říct, že my normální lidé jsme ti, co šíří ty dezinformace a jenom vláda Vláda České republiky má pravdu. Samozřejmě je to ta vláda, která aktuálně vlastně nám bohužel vládne. A můžu vám říct, že horší peklo po dobu 4 let jsme si asi zvolit nemohli. Samozřejmě tím chci i podotknout, že já jsem tyhle ty fakt nevolil, ale o tom nikdy později. Já si myslím, že vy sami asi přijdete na to, že to vy z vás, co jste volili, tak brzy přijdete na to, že to byla velká chyba, i když dneska si asi nevyberete, bohužel. A jedná se o to, že tato vláda České republiky nás pořádně, ale pořádně dojebala. Slušně řečeno. Nicméně podstata tohoto, co jsem chtěl říct, je, že ty pravé dezinformace šíří vláda a média. Ne my, normální lidé, ale vláda a média. Snažte se to už někteří z vás pochopit. Díky. No a poslední téma a taková třešnička na dortu. Určitě jste slyšeli už o té situaci na Ukrajině. Není to žádná novinka, je to celku i aktuální. Ty vztahy jsou velice napjaté. Jenže, co pan Fiala vlastně řekl? My už jsme jednou v okupaci byli, takže my jenom nebudeme přihlížet. Víte, co to sakra znamená? Že Češi jsou tak blbí, že se do toho ještě zapojují, místo aby od toho nechali pěkně ruce pryč a žili si ten svůj klid, který bychom tu měli doteď. Ne. Radši budeme, jako je fajn, že napomáháme Slovensku, to je samozřejmě v pořádku, to podporuji, ale ne tak, že bychom byli schopni i válčit proti Rusům, protože všichni víme, jak by Putin pěkně zasáhl, ten by takhle zmáčkl knoflíček, bylo by, že? Tím nechci říct jako nukleární zbraně nebo tak, to vůbec. No. Jen se snažím prostě říct, že prostě Putin je toto a my jsme tohle. Jo, jenom jako tak pro ukázku. Takže to, k čemu se ve skutečnosti schyluje, je celku v pohodě, nechci tady strašit třetí světovou nebo něco, protože buďme k sobě upřímní, vy, kteří se v tom trochu vyznáte, třetí světová probíhá už asi posledních 10 let a to formou tiché války, takže jo, tak jenom ať víte, že už dávno žijete ve třetí světové, ale to je tak rozšířené téma tady toto, že bychom tady mohli být do půlnoci. Že tohle byly asi 3 věci, které jsem vám chtěl v tomhle videu prostě sdělit, jak těžce ta situace je, že jako bohužel no. Žijeme v době, v jaké žijeme, prostě jinak to udělat nejde, jinak prostě musíme se přizpůsobit nebo začít rozumně jednat. To je asi to nejlepší řešení, které můžeme aktuálně prostě udělat. Nic víc, nic míň. Prostě nejde nic. No. Bohužel. Je taková doba a každá generace se té době přizpůsobila, takže nám vlastně nic jiného ani nezbývá. Takže tak no. Bohužel. Takže jo lidi, jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký komentík, co bychom mohli natočit v sobotu. No a já se s vámi v tuto chvíli loučím. Takže u dalšího videa lidi se mějte a hlavně ve zdraví.